Davide, jak si zatím užíváte festival? Tak přijeli jsme asi před 4 hodinama, takže teď jsme tady na začátku, ale moc krásná přehlídka, Zuzany Lešák Černý. Užili jsme si to a teď pokračujeme dál. A jak dlouho se zdržíte? Zdržíme se na 3 dny, takže do úterý a chceme se tady užít. Každý den máme plán a hodně akcí, takže se těšíme. A plánujete spíš filmy nebo večírky? Kdykoliv jsem byl ve Varech, tak jsem ještě žádný film neviděl, takže večírky. A kde vás doprovází? Manželka, jsem tady samozřejmě s manželkou, takže ve vší počestnosti a po půlnoci spát. Bude to letos rok po tom, co jste ukončil kariéru. Jak vlastně trávíte čas? Je to častá otázka, věnuju se rodině, máme nějaký s manželkou nějaké podnikání a trošku si užívám pohody, takže už to ze mě spadlo a už je klid. A chybí vám fotbal? Fotbal mi nechybí, protože ještě hraju třetí ligu v Domažlicích, ale na té profi úrovni už jsem to prostě nechtěl absolvovat, takže vrcholový fotbal mi nechybí. A prozradíte nějaký plány na léto? Dovolená? Tak my jsme se vrátili před chvíli z Dubaje, takže na dovolení jsme byli, teď začínám vlastně ještě už zase trénovat a myslím si, že ještě na konci prázdnin bychom s manželkou chtěli někam jet.